Od 1. března zdobí foaje kulturního centra Fabrika nová výstava. Nese název Barevné doteky a je zajímavá především tím, že všechna vystavená díla pochází ze štětců mentálně postižených lidí. Jak sami vidíte, mnohdy to však není vůbec poznat. Za některé obrazy by se nemuseli stydět ani renomované galerie. Vystavují jednak autoři z Německa, kteří bohužel nemohli se zúčastnit. Vystavují zde dva autoři z Charity Polička, ale vystavují zde i autoři osoby s mentálním postižením z Centra Světlanka, které provozuje Charita Svitavy. Ti také zde měli kulturní vystoupení v rámci vernisáže. Svého kamaráda Williama. Byl to člověk s mentálním postižením a maloval uhlem a chrlil. Prostě to byly štosy kartonu, které namaloval. Nikdo o to neměl zájem. A tak jsem velmi rád, že existují takové výstavy, že existují ta společenství, která dokáží ocenit lidi, kteří žijí mezi námi a kteří jsou znevýhodněni určitým postižením. A že tímto způsobem, uměním, můžeme najít společnou řeč. Na mezinárodní výstavě nazvané Barevné doteky se podílí německá Charita Würzburg, slovenská Charita a Charita Pardubického kraje. Přišli s tím kolegyně, ředitelka z Přelouče a tehdejší ředitelka z Poličky udělat tuto výstavu osob s mentálním postižením. Ona putuje po všech sídlech Charit v Pardubickém kraji a teď je teda řada na nás. My jsme si trošku přihráli polivčičku, vystavujeme i práce našich uživatelů a v budoucích letech budeme vystavovat nejenom práce osob s mentálním postižením, ale i seniorů, kteří jsou také velice šikovní. Všade se tyto obrazy stretly s velkou pozorností a to nás moc těší, protože vlastně, keď tato výstava vznikala, nápad vznikl v Německu, keď jsme tam byli na návštěve v jednom charitnom zariadení, tak nás vlastně hodně oslovili tyto obrazy, ty výtvory a právě tím, že tam byla na té návštěve i Štěpánka Dvořáková z Poličky a u nich jsou podobně zameraní klienti, jako byli v tom zariadení v Německu, tak jsme si hovorili, že bylo skvělé robit takovou výstavu a aby mali i občania vlastně celého Pardubického kraje možnost pozrieť, ako čo vlastně dokážu to, no, naši spoluobčania, kteří jsou v péči charity. Tam, když jsme seděli ve společenské místnosti a vyprávěli nám vlastně o tom způsobu, jakým pracují s klienty, tak mě zaujal jeden obrázek na zdi. Chvilku jsem na něj koukala a pak jsem říkala, to je celá naše Zlatka, takhle maluje naše Zlatka. To nás zaujalo, protože mezi německým Ensingerem a polskou charitou bylo asi 500 kilometrů, ale ta klientka měla způsob vyjadřování úplně stejný nebo hodně podobný, jako ten klient, který tam obrázek svůj vystavoval. Slyšeli jsme několik dobrých zpráv, a takže prožívám docela radost, bych řekl. První dobrá zpráva byla od paní Komuštýřové, že stačí 15 tisíc, aby vznikla skvělá věc. Ale o tom to je, že 15 tisíc dobrých rukou dokáže divy a my můžeme být jen smutným, že mnoho peněz někdy udělá nic. Takže když najdeme lidi, kteří z mála udělají hodně, tak vám děkujeme za to. Výstavu můžete ve Svitavách navštívit až do 7. dubna. Následně se přesune do Moravské Třebové, kde se trvá další měsíc.